Jiří Suhrada dovedl Českou republiku k prvnímu titulu evropských šampionů v kategorii juniorů. Jaké jsou pocity po tom vítězství? Tak samozřejmě vždycky po vítězství jsou pocity výborné, ale musím říct, že teda tato parta byla výborná, těch kluků měli sílu a disciplínu, což si myslím, že rozhodlo. Ve finále jste se utkali s Itálií, která vlastně na začátku vedla, ale museli jste otáčet utkání, bylo to o to těžší? Bylo to o to těžší, samozřejmě to bylo těžší, ale jak už jsem říkal, ta síla toho kolektivu a toho mužstva se ukázala. S Itálií jste hráli i v základní skupině, byly ty dva zápasy něčím rozdílné? Myslím si, že byly skoro stejné, nebo přibližně stejné, akorát s tím, že Italové tentokrát vedli v dnešním zápase a my jsme to museli prostě otáčet. A co bylo to hlavní, co rozhodlo o tom, že vlastně Česká republika se stala novým mistrem Evropy? Tak myslím si, že jsme byli ve všech směrech trošičku nad ostatními týmy, co se týče fyzické kondice a hlavně těch inline hokejových dovedností. Jak hodnotíte atmosféru tady v Boskovici? Atmosféra výborná, to vždycky v takový menší města a zimní stadion nebo inlineové haly, tak vždycky ta atmosféra je výborná a tady byla obzvlášť, protože jsme hráli doma.